Honza Doležal má za sebou 10 bojů Getsisu. Honzo, tak jak probíhal ten druhý den z vašeho pohledu? No, bylo to ve vlnách, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Ale já to hodnotím hrozně pozitivně, protože jsem splnil vlastně Ačkový limit do Berlína, pokud dobře vím. A s výkonama každý si myslím, kdo co trošku zná desetiboj, dokáže spočítat, co je 2 metry v kouli a 8 metrů v disku a vyjde mu na co prostě je. A já to sám vím a hrozně mě to žene dopředu prodat na to, co mám. Vy jste i včera chválil atmosféru tady na stadionu, takže ten celkový pocit nakonec při odjezdu bude docela dobrý. Jo, určitě pozitivní. Sice ten výkon nezačíná osmičkou, jak jsem si původně přál, ale přes ty všechny strasti musel jsem si asi všechno vyžrát, jako po 2 letech víceboj. Udělal jsem si osobáku nějakých 150 bodů, splnili mi, takže já to hodnotím jenom kladně. Co se týká Berlína, absolvujete to ještě nějaký desetiboj, nebo už se budete vložen soustředit na mistrovství Evropy? Já se domluvím s trenérem, nejdřív se chci dát dokupy fyzicky, abych si nepřivodil z únavy nějaký zbytečný zranění, trápila mě předtím achilovka, tak chci, aby to bylo všechno 100% a když se budu cítit fakt dobře, tak bych šel kladnou mistrovství republiky. Děkujeme za rozhovor a gratulujeme. Díky.